No tak jsem si pustila svůj profil na Nintendo a tady taková pěkná statistika. 80 hodin už v Animal Crossingu. A furt tam nic nemám pořádně, tyve, tak to nevím. Jestli mám v plánu se něco nechat z toho Whole 30, tak je to Portobello šampiony. Strašný objev v podstatě pro nás a teďka od té doby si děláme burgery místo chlaba s takhle s těma houbama. Je to strašně dobrý. No a dorazila nám zásoba chillu z Mixty. Tady ten jasmínový strašně mamče chutnal, takže ho chtěla znova. Potom k tomu jsme zkusili další variantu nějakého zeleného, která koukám, že je vánoční edice. Zelený čaj s ovocem, nevím s jakým, asi s citrusem možná podle obrázku. Dál to je mix zeleného čaje s oolongem v pytlicích, což jsem chtěla vyzkoušet, ten jasmín, Earl Grey, mint, normální klasický zelený čaj a oolong. Oolong, o něm pije chválu kamarádka, tak ho chci vyzkoušet. A zároveň ho chtěli právě v pytlíkovém stavu, tak jsem to rovnou přehodila, že jim to donesu, snad jim to bude chutnat. No a tady ta hezká sweet cherry, černý čaj, ceylonský. Jsem taky zvědavá. Porcovaný, jo. Aha, dobrý, tak to má pytlíky. Tady ty jsou normálně sypaný a tady ty jsou teda pytlíkovky pro lembry. Co tam je, Jukisko? Kaš, co tam vidíš? Tu peruška. Jak se sem dostala přes tu síť? Nepapejí, nejsou dobrý. No fakt nejsou. Jaro, je tu Jaro. Ve vzduchu, teplo. Nevím, proč mám z ní bundy. Člověk by myslel, že hraješ Planetu opět, teda upřímně. Sinking City konečně bylo k dispozici zpátky na PS Store. Takže jsem toho využila. Pořídila kompletní edici, teda no. Protože normálně se nedá právě sehnat na PlayStationu. Máš radost? No. Tady se nám chystá kuřecí sataj, vedle arašidová omáčka, už se mi vypla, už začala nějak hodně bufat. A dáme si k tomu zbylou basmati rejži z indického týdne, takže takový mix kuchyní dneska. Ulala. Pojď. Trošku už to udělal krustičku. Animal Crossingu jsem se teďka už dostala do fáze, že už mě nebaví jenom vykopávat archeologické nálezy a se třásat stromy a sbírat mušle na pláži, do toho chytat ryby. Takže jsem se rozhodla, že začnu, nebo ne rozhodla, dostala jsem se prostě do fáze zvelebování svého ostrova. Tady to srdíčko, tam už mám další dobu, se mi líbí. I když teda jako v reálu vypadá víc rovnoměrně, tady na té mapě vypadá hodně zkrouceně, ale věřte tomu, že to je jak nejvíc rovnoměrný mi to šlo udělat. Tady to je můj barák, tady budu stěhovat něco jiného, myslela jsem, že tam dám residential placu, ale nejde to posouvat. Ale říkala jsem si, že když jsem přesouvala teďka mocnou tady nahoru, že si tam trošku udělám nějaký vodní prvky. A začala jsem se tam dělat vodopády. Z těch vodopádů vzniklo Ečko a potom, když už jsem měla Ečko, tak jsem tam do toho dala Rko. Pak jsem si řekla, tak to se rovnou můžu podepsat, tak jsem chtěla na pláži udělat Nko. Nedá se to teramorfovat na té pláži, což bylo strašné zjištění, takže jsem nakonec myslela, že udělám cestičkový Nko a relativně jako jsem spokojená, i když mi to trvalo strašně, strašně dlouho. A taky jsem se rozhodla, že vyměním pár svých nechtěných rezidentů, protože jsem byla velmi otevřená. Když jsem začínala s tím Animal Crossingem, prostě koho jsem potkala, toho jsem pozvala k sobě na ostrov. Až jsem potom zjistila, že to zase takový jako super zrušu není, protože mám omezenou kapacitu. A teďka jsem zůstala prostě na ostrově s lidma jako Groove, který prostě, se kterým nemluvím, vůbec mi nelíbí. Tutu si mi líbilo jenom jako jméno, nebo líbila ona, ta holka, ale jinak jako je taková nudná docela. Tak to úplně zbožňuju, to si určitě nechám, June. Rosie, to si asi taky nechám, kočky jsou celkem vzácný, jsem zjistila. Mám ráda Shary, přemýšlím, jestli nechám kámoše Flipa, protože to jsou zase dvě opice, protože bych měla dvě opice na stejném jakoby na ostrově. A zase Flip má jako japonskou tematiku bejváku, což se mi líbí víc. Shary je ale zase víc roztomila. Tady ta Francine už málem odešla a já jsem jí překecela, ať neodchází. A zjistila jsem, že jsou mnohem vší králíci, tak zase doufám, že jednou odejde, ale teď už jsme zase velký kámošky, tak nevím. A Epsi je takový strašný emo divný kůň. Asi ho taky nemusím úplně nutně mít na svém ostrově. No, skoro všech těchhle z těch se zbavím. Tady ta koza, co nemám ráda. A tutu jako OK. Ale mám ještě jinýho medvídka, roztomilejšího. A tady to je Rosie. Chtěla jsem jí takhle teďka otočit, abyste ji viděla, ono to nejde. No a to je tak všechno. Ty všichni budou pryč. Všichni budou pryč, všechno to tady bude předělané. Teďka jsem se dostala do fáze, že už jako nepotřebuji nutně jenom vydělávat a sbírat různý druhy brouků a ryb, ale
už to tady taky chci mít pěkný, takže tady ty baráky tady nebudou. Všichni půjdou pryč, všichni bůrám. Všechno předělám, zbůrám, upravím, vylepším a tak. Ale dneska už bych s tím měla přestat. Dneska jdem dělat něco jiného už taky. Já myslím, že jdem koukat na Vandu. Don't starve! Ježiš, to je právě dobře. Právě dobře taky na tom handheldu. Já jsem to právě chtěla hodit na bednu. Jako, že by zabereš oběd místa? Všiml jsi si, že když hraju na Switchi, tak jako ti nezabírá místo na PlayStationu, že to tak je fair. Bacha, to má příběh. 2 až 5 hráčů, to můžeme hrát spolu za to. Pojď radši hrát tohle. Pojď. Šikana. To vypadá luxusně. Říkaj, ty koukni. Vnitř je teda hromada karet, kde jsou různý kočky v různých stavech pálivosti, koukám. Každá má jiný ksicht. Je to v tom korejském stylu kreslený. Ale nedovedu si představit úplně, jak se to bude hrát. Bude to nějaká jako blafovací hra trošku. A počítací, odhadovací podle mě, no. Tak tohle je asi hodně pálivý. A tohle je nejpálivější. Jdem si to teda zahrát? Myslím, že jdem koukat na Vandu. Hraješ? Ještě můžeš hrát Overwatch. Ještě můžu hrát Overwatch? Jde se testovat Yuzu Tea, konečně. Koukám na návod. Příprava 100 ml horké vody nebo studené na 2 polévkové lžíce. Já myslím, že 2 polévkové lžíce budou jako do jednoho hrnečku, a ne na 100 ml, ty bláho, protože to je docela hodně produktu. No nic, já bych zkusila 2 lžíce, pořádný, řekněme, na tady ten hrnek a uvidíme, jestli to nebude moc rozředěný. Co chci dělat? Natáčet nějak to Šikovnej. Děkuju. To nebylo těžký. Bylo to těžký. Ty jo, jako bych si do čeho dávala marmeládu. Koukejte na tu konzistenci. Zalém to horkou vodou. Sladit to rozhodně není potřeba, že to obsahuje i med. Vidíme, jestli se to vůbec obarví, nebo jestli to bude jako průhledný. Trim tadadý. Čerstvě vytažený z trouby. Já to trošku jak teďka. Jaký hlemíždi, šneci, slimáci. Konečně. Vanda. Boho. Tě chutná? Dobrý. Moc dobrý, že? Dobrý. A ještě ta... Ochutne ještě ten čaj? Tyjo, to je sladký. To je hodně sladký. Možná fakt jenom jedna lžíce. Ale to je dobré. Sakra. Měla dávat pozor na seriály, jsem se vydupala. Ne, to je dobrý. Dobrý, a možná má sladký, ne? Jenom jednu lžíci třeba příště. Ne? No, tak je to chutná? Okay. Přátelé, udělali jsme si květákovou kaši. V podstatě dost napodobný způsob, jako kdybyste si dělali bramborovou kaši. No jsme do toho dali teda necelý, skoro celý květák, že jsme ho potřebovali spotřebovat. 2 stroužky česneku. To je dobrý. Je to strašně dobrý. Samozřejmě klasicky máslo a mlíko. Jako do kaše, rozmixováno, ještě s petrželí. A je to dobrá alternativa bramborový kaši, určitě jsme... Ups. My jsme teďka poslední dobu jedli strašně moc brambor. Takže to chtělo nějakou změnu a tohle to vůbec není špatný. No, my jsme měli květák ze slevy z penny. Samozřejmě, to je nejdůležitější na tom. Či nemáš ty 50 korun květák? To je spotřeba. A k tomu panenka vepřová za sebou balená. No, ale trošku je taková... Suší, jo. Jsem to přehnala trošku. Dneska je přenádherný jarní den a já jsem na Libuši, jdu za Pupíkem, teda to je Saši nový pes, ale pro mě to je Pupík a nemenuje se Pupík, jmenuje se Akim, ale mu budu říkat Pupík. Okay. Čau, prdělka. Ježiši, to se teď přišla s tebou rád, když mama nemůže, no. No, čau, nezabij se. No, to už našel mama dobrý matka, no. Kališky má nám velice, čau.
Cítíš kočičku, cítíš kočičku? Ne, botičky, nech ty boty a ty. Aby se nepočudla radosti, ty. To nejde. Ty čau. Víte, jak jsi? Mám válečný zranění. Pupík si myslel, že jsem hračka, doma mě tady klechňapnul za prst. Jo, od nás do pelíšku. A tahá mě do pelíšku. Já jsem nemohla vyndat ten prst toho. Necháš to, S tebou to je těžký, tyjo. Kočičky jsou taky pohodlný. Dej mi to dva tě od dnes, že na ty noc ty fakt reaguje úplně. Já jsem myslela, že jsem řešila o prst. Aj. Dej to dohromady. No to už nevytáhne nikdy. Kula skoro. Dáš si pišku, tak co? Mňam, odnes si do pelíšku pěkně. To asi není ho pelíšek. Máš piškutka. No popej, nikdy ho nebere. Míček. Ty jsi šprcek. Co tam je? Co si na každý, víš? To nevyhraješ ten boj. Ježiši, ty jsi šmudla. Už to nespadne na tím. Ty jo. Jsi chtěl nahoru? To já nevím, jestli můžeš nahoru. Jsi hodný kluk. Hlavně nevstýtni. Nechtěl bys jít spinkat, baby. Nechtěl bys jít spinkat. No. Nech to fuj, Akime. Kam si sedne, tam jde. Jdiš, pupíček. Jupiaj, muž vařil dneska. A taky to tady celý psa se předělal, překopal, zbordeloval. Čau, kiska. Tady to odinstaloval, ano, krása, nádhera. Se jí to tady přemaluje. No. Co tam děláš ty, frajerko? Či to tvůj domeček? Tačenka má novou zásilku. No, protože ty se třeseš na ní víc než já. Otaři si to už. Už jsi mohl vynadat, že? To jsou Asia Geek kostky. Ne, ale má to barvy Asia Geeku. Aha, a to jsou hezký, ne? Jo, se, projekt nějaký děle. Mám lehčí hry. Kočka počítá duet pro dva hráče. Kuky, jak se mají rádi. Kdyby to zajímá. A tady ještě klasika, Liška počítá. Hezký. Přesně tak, to jsi propagátor. Chudák ten srneček na tom stolku. Tamhle botále s tom srnečkovi. Jukíška? No neboj, ty jsi furt moje princezna. Neboj. No. Teď se vůbec nevím, na co ty kostky využijeme, ale vypadají krásně. Myslím, že si koupá něco konkrétního. Ano. Že jsou Asia Geek. Jsem strašně líbily ty barvy. Jo. Obě dvě tyhle hry jsou pro dva hráče. A v podstatě jedna je hraná jako kooperativní a jedna je proti sobě. A vzhledem tomu, že ještě asi dlouho budeme v lockdownech, tak asi si budeme muset hrát hry i ve dvou. Takže Liška počítá. Ještě na rychlovku kouknu dovnitř. Že ta Liška počítá, což je proti sobě. Krátký pravidla. Přesně, tak to mám ráda. Tady v tom teda nějaké žetony, které vypadly a karty. Jsou zbarvený do základních nějakých barev. Vždycky nějaký mají obrázky, jiný mají jenom čísla. Ještě nevím, co to přesně znamená. Doba oranžová. Ježíš, to je rozkošná tady ta lištička. To je teda modrá řada, tady je fialová. Tam jsou taky nějaký jiný druh lišky. Jak se to rozpadá. A to je všechno. Takže tři barvy. Nějaký přehled bodování. Jsme někdo četli, že pokud nechcete, aby vám chrastily ty hry a různě se vypadávaly a vyklápily a podobně, tak tady ty věci nemáte vyhazovat, protože ono je to většinou nadimenzovaný tak, abyste to mohli tam jako doskládat a bylo to přesně napakovaný. A když to člověk vyndá, tak vlastně tady ten úzký
proužek tam potom chybí. A když je toho třeba víc, jo, třeba od těch u Vovka jsme to vyhodili a musíme to doplňovat, tak ono to právě pomůže, aby to zůstalo víc v celku v kuse. Začíná to dost podobně, zase pravidla hry, ale tentokrát, pacha, je tam nějaký herní plánek. Taky tady jsou žetonky, ale nějaký drahokamy, plus nějaký lesy, zdá se, nějaký žeton. Jednoduchý přehled a zase karty. Muzikant. Tokrát v jiných barách, ale zase podobný. Vždycky některý mají obrázky, jiný ne. Nějaká děva. 9 stůnů ve žlutý variantě. Žižky. Žižka počita. A zase třetí barva. Žiž, tady jsou hodně hezký obrázky těch hřištiček. No jsem na to zvědavá, a tady jenom do desítky, protože jsou maximálně 10, ne 11 karet. Jsem zvědavá, jak se to bude hrát. Dnes je krásný seč inverzní den, asi 15 stupňů a je už poměrně pozdě, brzo se bude snívat asi za hoďku a my jsme se konečně dokopali ven na procházku. Měli jsme v plánu dorazit a zdolat východní pól, ale buchví, jestli to dneska stihneme. Zdolat východní pól. Nějaká výprava. Vždyť to je výprava. Využíváme toho, že tady v okolí vůbec není ani noha, takže tady můžeme volně dýchat a nikoho tím neobtěžovat. No a taky jsme dneska pořádně nejedli, takže taky bude hunt za nějakou restaurací, která nám dá nějaký jídlo. Jdeme na vlak. Čekáme na vlak. Jo. Výprav se vysoký. Se dorazili jsme do Klánovic a úplně změna počasí. Najednou je tady strašná mlha, ale má nějaký chlad. No, já se budu muset zapnout. Bože, tady má ještě sníh. Jaká je tady zima. Jsme na novém místě, takže Honzová hra, to je hustý, co? Koukni se na ten barák, koukni na ten plot. Koukni, já neříkám zrovna tady ten, ale prostě cokoliv tady prostě projdeme, tak něco najde zajímavého. No se mi líbí ten plot, že takový to, že není takový obyčejný. Mně to přijde jako úplně obyčejný plot, ale úplně obyčejný. V pořádku. Tohle se musím po každý vydržet. Každopádně my teďka hledáme kebab, který by tady měl být dokonce pětihvězdičkovej, aby jsme se konečně najedli dneska. A pak se teda vydáme tímhle směrem na východ, aby jsme našli ten východní pól. Když tady je taková mlha, že se možná ztratíme. Jsme tu, čekáme na kebab a za 3/4 hodiny by mělo zapadat sluníčko. Já mám moc času. Se podělíme, ne? Hm? Máme hlada, máme hlada. Chceš jít tady? Ne, jdeme, musíme jít. Za 40 minut zapadá slunko a cesta tam trvá 40 minut. Počkej, jsou dvě, jo, tak takhle. OK. Ty bláho. Tohle je doslova les. Voní to tady jako v lese. Zní to tady jako v lese. Je to vlastně Klánovický les, to je pravda. A my jdeme teda vlastně na východ Prahy. Třeba tam dojdeme ještě, ne za světla, ale tak jako dneska snad jo. To je super. To je právě dobře na tom foťáku, co? Náhodou dobrá lokalita. Do přírodní rezervace. Jinak je zajímavý, že na severní pól jsme šli v podstatě v zimě. A na východní jsme se dobrali a je takový jako podzimní počasí. Vyloženě fakt podzimní, tohle není jaro, tohle je podzim. Takže nás ještě čeká jih a západ samozřejmě a tam bychom to mohli nějak načasovat jako na jaře a v létě. Přestože bych to teda chtěla zvládnout v rámci nadcházejícího měsíce. Tak mi konečně po měsíci a půl dorazily kuchařky herní, který jsem si objednávala. Overwatch a Destiny. Objednávala jsem si to z nejlevnějších knih ze zahraničí, takže oni to musí vždycky skoupit z nějakých obchodů, kde to zrovna měli. Že Overwatch už tady v Čechách není k dostání a Destiny dorazila do fantasy obchoda, ale až později, až když už jsem tady to měla objednaný. Jsou obě dvě poměrně hodně tlustý. Nebyly nejlevnější, každá z nich stála kolem 700. Jo, průměrně 700 je jedna. Ale je fajn, že to jsou vlastně normální jídla, které se dají udělat, trošičku stylizovaný, ale spíš třeba Overwatch. Tam se mi líbí, že díky tomu, že každá postava je z jiný země, tak právě je to taková jako celosvětová kuchařka, že v podstatě vždycky tady dole vidíte, že tohle je Mercy, inspirovaný, takže nějaký prostě recept ze Švýcarska, tady to je
Bezčna, to upřímně nevím, kým je inspirovaný, ale tam ptáček. Jo, že něco tam je podle vzhledu, aby to třeba barevně odpovídalo, a něco to je podle národnosti vždycky toho hrdiny. Takže, hele, pelmeně, hohoho, Zária, yes, děláme si domácí pelmeně podle Overwatch kuchařky. Borš dokonce, jako musím říct, že to je hezky zpracovaná, moc hezky zpracovaná kuchařka. Na jedné straně jsou krásné fotky, jo, tohle to vypadá dobře, a na druhé straně jednoduše popsaný recept. Ještě z toho teda samozřejmě musím... tam byl ten, bubble tea. Samozřejmě z toho musím ještě něco vyzkoušet, abych zjistila, jestli to chutná dobře. Ale zatím vzhledově naprostá spokojenost. Moc se mi líbí ta kuchařka. Takovouhle bych brala prostě i jako běžnou kuchařku světovou. Jako je pravda, že asi bych za ní nedávala takových peněz, že tohle je kuchařka, co se týče těch receptů, tak to je taková kuchařka 3-4 stovky teoreticky. Ale tím, že se vlastně snažili a udělali z toho herní kuchařku, jsem spokojená. V podstatě na podobný způsob je dělaná i ta Destiny kuchařka. Jsou tam taky reální recepty, není to vyloženě jako stylizovaný, teďka to bude vypadat jako Hunter a tak. Ale zase, na jedné stránce hezká fotka, na druhé stránce, jako kdyby to dělal někdo podobný, tyjo, protože vůbec mi to nevadí, teda tady ta varianta, že jako prostě jedna stránka fotka, na druhý postup, plus nějaký informace, o tom vypadá dobře. Ty recepty taky vypadají fakt jako hodně povedeně, tam byly skony a na brej. Takže nemám vůbec s tím problém, není to úplně jako, že já nevím, že byste dělali ghostový nějaký koláčky a podobně, jako aby to vypadalo jako z Destiny, ale zase, že to je stylizovaný do těch jednotlivých oblastí a tak. No, ale poslední knížka, která docházela s tím, nechala jsem se zlákat obalem, Korean Cookbook. Jo, myslela jsem si, že to budu mít nějakou super kuchařku korejskou. Mimochodem stála 371 korun, jo, tady můžete podívat, 371. A jako, promiňte, ale i já bych dokázala udělat lepší kuchařku, než je tohle. Nechala jsem se trošku prostě zlákat, jo, korejské recepty, to bude hustý. To i ta Shin Food, korejská kuchařka, je mnohem lepší, než to co, tyjo, teďka uvidíte, jo. Připravte se být úplně uchvácený, jo. Hlensto je korejská kuchařka, která stála 300, no skoro 400, jo? Nějakých 100 stran, jestli nepřeháním. Obrázky jsou černobílý. Já ani nevím, co to na tom obrázku je, tam jako je tam kiwi, nebo já fakt nevím, kiwi, kondenzovaný mlíko, když to tady přečtu, ale prostě jako takhle se dělaly kuchařky před 50 lety, ne, ty boho. No prostě, tohle z toho jsem hodně šlápla vedle. Hezký, máme tady korejský trybičky, když není to japonská věc, no to jedno. Tohle z toho bych nepoznala, že to je jako omeleta vajíčková, jako promiňte. Tohle z toho mám chuť normálně ty recepty vzít, normálně na férovku vzít, převařit, přefotit, přepsat. Neříkám, že ty recepty budou špatný, nebo prostě neautentický, nebo cokoliv, ale prostě takováhle kuchařka. To je jako, to je ostuda v dnešní době. Styď se, Anthony Boundy, styď se. Já tady stříhám unboxing Final Fantasy 7, Deluxe Edice. A Honza tady maká. Nechci zabít. Okej, okay. Ty jsi řekl, že tady makáš a ty mě chceš zabít. Mám furt studený ruce a nohy. Já mám od dvěmitky, nevíš. Prašek Einstein. Tak jde. Ne, Einstein, to nebyli byl. Ta krása, taková hustá mlha kolem. Čučte. Není vůbec nic vidět. Vůbec nic není vidět. Každopádně já jdu po možná půl roce do práce fyzicky, protože musím si nechat opravit notes a příslušenství k tomu. Takže jako dneska stávačka ve 4:45. Nebylo to dobrý, že teďka mě třeští hlava. Tak když se tady přichází, jo, ještě musela se dít, dobrý. Já jsem fakt zmatená, já jsem dlouho nebyla v práci, v podstatě naposledy někdy v září jsem byla a od té doby jedeme home office, jako na tvrdáka. I teďka vlastně pokračuje home office, navíc, když teďka přesně pravidla pro cestování, teda až od zítřka, ale ono to je jako jedno, už se nemá respirátory, metru a tak. Tady teďka není živý duše naštěstí, takže všichni jezdí autem do tady části Prahy, že jo. To jenom mysecky chodíme pěšky. No, jsem na to zvědavá, dneska bude dlouhý den. Jsem tu úplně sama, což je cool. A kancelář je dvakrát tak velká, jako ten náš byt. A tahle židle
je mnohem víc pohodlná než ta barovka, na který sedím běžně. A mám dva monitory. Uší. To je dekadence, tenhle život. Kdyby se zvěděl. Nekrmím tě. Já jsem byla dneska celý den pryč, tak jako jak jsem tě měla krmit? Ty jsi měl dneska celý den dovolenou. Ještě se tady budeš stěžovat. Ještě jsem měla přijít z práce nakrmit tě, jo? Připadám jak... Jak to? Slepice. S tou rouškou. A nemůžu vůbec dejchat. Fakt jak zobák, kdybych měla. Jdeme totiž vyzvednout do X-Zonu hru. Mě posmrkám. Takže zkusíme najít jiný respirátory? Nevím, třeba budou všechny hrozný. Tohle jsou dobrý. Prý mám ukázat, tak je Honza šikovný, ale... Ono to ještě není, ono to ještě... Musím z dálky ukázat, jak to tam zrovna maluje, zbavuje nás problematických částí. Je pátek večer, skoro, a furt to vypadá takhle, takže dneska žádný stream prej. To mě totiž nenechá hrát vůbec ten kluk. A tady na tomhle musím vařit jenom tady to malinkým kousíčku. Takový cuťák, Baby Yoda. A ještě jsem tady vyzvedávala v X-Zonu Bravely Default 2. Musím říct, že teda ta hlavní hrdinka z jedničky se mi zamluvá trošičku víc, možná protože to je bruneta a nikoli blondýna. Ale i tak se těším, konečně budu hrát taky něco jiného. Doufejme, než Animal Crossing, než by Animal Crossing byl špatně, je to neboží, ale víte jak. A ještě jsem se vlastně nepochlubila novýma knižníma přírůstkama, teda knižníma, tady mám 4 mangy. A tak on Titan, protože máme to do trojky, tak 4, 5, 6, 7. Pár nových kousků. A ještě ale nemám ani trojku, přečtenou se když. A potom cukrfree kuchařka, která hodně připomíná recepty z Whole 30. Až na to, že se tam používá sýr. Ale jinak mi to přijde docela podobný. Vypadá to dobře. Tak bych mohla začít teda vařit už konečně, když já teďka nemám motivaci, obzvlášť, že kuchyň je nepoužitelná, ale to nevadí. A Kimi, hele, co mám? Pojď sem ke mně, sedni. Oh, ty jsi šikovnej, No, ty jsi šikovnej. To je progres, co? To teda. No. Jsi sem ho? To asi nedá. Si musíš jít na rutku. Ukaž mu vlasy, bude tě mít rád. Kime. Fajta, Kime. Dej mu. Takhle přesně, plnou hubu si ho dej. Tak to umíš jenom ty. Potom, že když to sežne nějaký chud... Drž to. Už to dá, už to musíš zjistit. Jsme ti úplně udindali. Ale pěkně si venku běhá, pěkně. Po týdnu malování, kdy to byl zase slušný chaos, je zase všechno na svém místě, gauč, jo, televize, postel, všechno, ale jsme z toho nějaký vyčerpaní, jako můžeme se vrátit pomalu do normálu, ale prostě situace momentálně v České republice, nejenom jako tady v Praze, ale prostě celkově pěkně na prd, co se týče korony, takže se vodička zamyká ještě, teda zamyká, no, lokuje se ještě tvrději, přísněji, takže nás čeká v podstatě krásný 3 týdny v tomhle kamrlíku. Na což se úplně jako asi netěším, protože je to opravdu malý prostor, ale jako nemá smysl pro mě se přesouvat někam do střepek a podobně, takže to budeme se tady zvládnout. Je to docela masakr a testování vztahu úplně nejvíc, jak to jen jde, protože tolik času, kolik jsme kvůli té situaci, kvůli tomu covidu, v podstatě s Honzou strávili, přestože jsme spolu rok a půl, řekněme cca, tak je to tak intenzivní, že to vydá možná i klidně za 5 let, protože opravdu my spolu trávíme skoro 24-7, teď je teda do krámu, takže tady není, ale jako většinou času opravdu trávíme spolu, pracujeme spolu, prostě je to šílený. Snad to ustojíme další 3 týdny bez toho, aniž bychom mohli někam chodit ven extra. A zabudět se s někým jiným, s rodinou, s kamarádama. Od zítřka teda březen, zase přísnější opatření, 3 týdny, jenom a jenom spolu. A s Jukiskou teda. Se na nás vydává. Tady mi někdo hraje Bravely Default. Zprostě. No páteř, nějaký to, co? Jo. Myslíš, že jako umřel? Ne. Honza už si tamhle váže pro vás.
Když jste šel, že tady se nebudou se tři teď být zavřený. A zkup pevně. Pevně musíte vítat. Jo, ne, že s tím spadneš a budeš jenom přidušený. Tam neváš nic, co tam děláš. To já bych jenom jeden vzal. Ale co tam děláš? Zkouším vymýšlet něco na té ušky. Jo, takhle. Ale to, to, no, to je hovno. No to je krásný. No počkej, jedny budou pro vyšení, druhý budou to. Jedny budou tvoje, jedny budou moje. Jako musím vylepšit, napadá ti něco? Já bych to si nedala. Jsem tady znervozněvala kamerou. Já bych to vylepšila tak, že bych tohle střední a ten spodní bych sundala. Já myslím, že to půjde na kolíčky, víš? Jasně. Máme nějaký kolíčky, lásko? Máme. Lásko, to je umění normálně. To je nějaký depresivní umění.